ovoce, co jste si dali dnes k obědu? Poslední den před odletem do Finska a do Prahy. No já jsem se ještě nenajedl, tak nám to přinesli. Dobře, ale co jste zdál Štěpy? Co jsem to Štěpa dál, teda? Já jsem zdál tohle. Jsi zdal nějaké špagety s masem? Nějaký steak? Tohle je A20. Aďo, co to je? Co to jsi dal Štěpa? Adama Seafood. Lemongrass, garlic. A co to je za maso? To není maso. Je špagety. Aha, tak to bude asi vepřová nebo ryba. Tak vepřová. Já jsem si dala thajskou polévku. Ta je výborná. Chobotnička. Nechci, děkuju. Já si tady vytáhnu tyčinky. Aha. Hrabí tyčinky? Nechci, ale děkuju. Yes. Která to báječí. Chobotnička. Ta je ale milá. Snad už nežije. Už není. Jako na trhu. Tak dobrou chuť. Tyjo, to bude asi hodně ostré tohle. Díky za selfie. Tak dobrou chuť.